Zdar na zdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na recenzi americké bitevní lodě 9. týru. Nebude to nic jiného než Georgia, kterou si můžete pořídit ve zbrojnici za uhlí. Myslím, že nějakých 230 tisíc uhlí, pokud máte kupon slevovej na 25%, tak to vychází někde nějakých 180 tisíc. Jako vždycky se podíváme na nějaký základní představení lodě doporučeného kapitána, ačkoliv ho nemám zdaleka ještě ve stavu, ve kterém byl potřeba, nějaký moduly doporučený a samozřejmě na živou hru. Vezmeme to od začátku. Co se týká pancíře, není to vůbec špatný, není to žádný měkejš, každopádně pozor na citadelu, která se velmi ráda vyklopí nad hladinu, pokud děláte nějaký prudší manévr a ani ten boční pancíř není extrémně silný, jako třeba u ruských bitevek. Takže úhlování velmi důležitý. Naštěstí úhly na dělech jsou velmi slušný, takže se dá střílet i z té zadní věže, i při minimálním náklonu a zachování nějakého rozumného naúhlování. Co není zrovna ideální, je množství hitpointů. 74 100 na 9. týru není žádný zázrak. Naštěstí loď má velmi rychlý healy, podobně jako Massachusetts na 8. týru. Takže v tomto ohledu, řekněme, taková kompenzace nižšímu počtu HPček a ne úplně nejsilnějšímu pancíři ve hře. Vaší hlavní předností je každopádně rychlost, takže než pancíř, takže samozřejmě někde hrát přes čumák a podobně není úplně zrovna herní styl téhletý bitevní lodě. Ochrana proti torpédům 26% taky není žádný zázrak, takže pozor na torpéda. Vaší hlavní devizou jsou samozřejmě hlavní děla. Těch máte 6 kousků ve 3 věží po 2 s trošku zrychleným reloadem 26 sekund, což by mělo kompenzovat ten nižší počet hlavní. Každopádně zase taková trošičku kompenzace proti vůči těm šesti dělům je velmi slušný alpha damage na AP náboji 15750, slušný nebo respektive dostačující dostřel 20 km i celkem rozumná ústěvá rychlost a dráha letu těch střel. Co se týká háček, doporučuji používat celkem minimálně, protože zase kvůli tomu nižšímu počtu děl to nikdy nebude úplně bitevka, jako například britský kousky. Takže APčka určitě váš primární náboj. Velká ráže, bohužel teda samozřejmě díky vlastně mechanice overmeče je ta ráže tak, abyste nemohli overmečovat 32 mm. Je třeba teda čekat na broadside, až vám nepřátelské lodě ukážou větší kus boku, nestřílet před čumák, jako můžete třeba s Yamatem a s Musashi a prostě teď myslím, že přichází ještě nějaká japonská bitevka, která bude mít stejnou nebo ještě dokonce větší ráži, snad 510 mm nebo něco takového. Takže ta větší ráže vám nezajišťuje úplně to samé jako třeba u Yamata, ale myslím, že tam overmečnete nějakých 30 mm, to znamená, to jsou pancíře některých křižníků a tak dále, takže určitě proti klasickým americkým 406 je tam trošku výhoda v té ráži, ale nečekejte to sami jako například od Yamata. Georgia nemá vůbec špatný ani sekundárky s rozumně dlouhým základním dostřelem. Hodně lidí zkoušelo hrát Georgia podobně jako Massachusetts, to znamená někde přes čumák a secondary build. Mně se to vůbec neosvědčilo, protože se připravujete o vaší hlavní devizu, jak jsem říkal, to je rychlost té lodě. Má vlastně francouzský engine boost, zrychlení a velmi slušnou základní maximální rychlost. Těch 33 uzlů tady je bez vlajky, takže secondary build úplně nedoporučuju. A o herním stylu si řekneme něco potom dál. Jako ostatní americké bitevky, velmi slušná protiletadlová obrana, že v tomto ohledu se dokážete celkem ubránit i nepřátelským letadlovkám. Samozřejmě pokud si vás vybere desítková letadlovka, tak budete trpět, ale to platí o většině lodí ve hře. Maximální rychlost jsem zmínil, poloměr otáčení celkem rozumných 890 metrů, ale samozřejmě neotočí se na pětníku, stejně tak kormidlo není nejrychlejší a to v souladu s tou celkem nízkou protitorpedovou ochranou znamená celkem vysokou zranitelnost
proti torpédům, nebo od torpéd. Takže pozor, pozor na to. A co se týká concealmentu, celkem rozumných 13,3 km. Spod ze vzduchu 9,2. Tak, co se týká kapitána, jako začátek mám takový základní bitevkový build, to znamená priority target, adrenalin rush, místo adrenalin rushe můžete zvolit i expert marksmana, který ho do budoucna plánu, až budu mít trošku do kapitána na úrovni. V dělový věže se neotáčí úplně extra rychle, ale dá se s tím žít, teď jsme na nějakých 39 sekundách. Za 3 bodíky superintendant, klasicky kvůli extra healu a extra boostu, a za poslední 4 body samozřejmě concealment expert. Potom, co se týká dalších bodů, zbývá nám 9, plánu zase klasický bitevkový build, to znamená fire prevention za 4 body, za další 3 body základy přežití, rychlejší opravování, rychlejší hašení a za poslední 2 bodíky právě expert marksmana, takže naprosto klasický bitevkový build. Moduly. Jak už jsem zmínil, vylepšená repair party, to znamená místo klasických 60 sekund se vám dobije za 40. Nemá to extra lepší heal, nedobijete si víc HPček, než je obvyklý, ale to zrychlené používání oprav vás kolikrát může zachránit. Samotný moduly. Na prvním slotu zase celkem klasicky Main Armaments Modification 1 kvůli lepšímu přežití hlavní dělových věží, které jsou sice dobře chráněné, ale bez toho modulu se vám bude stávat, že že můžou být vyřazený. Takže doporučuji určitě. Tenhle ten modul na dalším slotu Engine Boost Modification 1 chcete posílit ten váš Engine Boost na úrovni vlastně francouzských bitek nebo francouzských lodí a využívat právě tu výbornou maximální rychlost. Na třetím slotu mám rychlejší otáčení dělových věží, ono nic moc jiného nemá smysl, chviličku jsem zkoušel delší dosah sekundárek, ale prostě se mi neosvědčilo hrát Georgie úplně na sekundárky, protože na rozdíl od Němců nemáte zlepšenou penetraci na hečkách, ty 127 mm sekundární děla toho moc nenadělaj a nechcete se dostávat blízko ani k nepřátelským torpédoborcům a obecně jako Brawling Ship to není úplně ideální loď, protože nemáte moc děl, ty sekundárky nejsou zase až tak extrémně silný, máte zranitelnou citadelu, zase na rozdíl od německých bitevek třeba, takže nakonec jsem zvolil právě rychlejší otáčení dělových věží. Modul na lepší Ačka je v tuhletu chvíli naprosto nepoužitelný a delší dostřel by se vám občas mohl hodit, je to možná na vás, pokud už budete mít lepšího kapitána, budete mít rychlejší otáčení dělových věží, tak bych možná zvolil právě Artillery Plotting Room Modification 1, což vám přidá něco k dostřelu a něco k sekundárkám, což může být taky velmi slušná volba. Na dalším slotu je otázka, jestli rychlejší kormidlo, protože jak jsem říkal, není úplně z nejrychlejších, a nebo rychlejší hašení. Zase kvůli kapitánovi trošičku mám místo kormidla právě rychlejší opravy, rychlejší hašení. Na dalším slotu samozřejmě concealment, tam asi nemá nic moc jiného smysl, vzhledem k tomu hernímu stylu, jakým tu loď hraju. A na posledním slotu zlepšení disperze, protože ty děla jsou v základu celkem solidně přesný, ale jak máte vlastně málo hlavní, tak ta lepší disperze se hodí víc než třeba rychlejší reload, a který vám navíc ještě zpomalí to otáčení dělových věží, stejně tak modul na secondary výzbroj si myslím, že není nijak extrémně důležitý, pokud tu loď vysloveně nechcete hrát na sekundárky, což opravdu úplně nedoporučuji. Tak, vlajky klasický bitevkový, to znamená rychlejší, nebo lepší healování, rychlejší hašení a potom vlastně co máte navíc, určitě lepší AAčka, rychlejší reload consumable by nebyl vůbec od věci, vlajka na sekundárky taky by nebyla určitě špatná. Tak, jak jste asi pochopili z toho, co jsem doteďka říkal,
Nemyslím si, že je dobrý hrát Georgi na sekundárky a nějak nablízko, ale spíš využívat té rychlosti, dostávat se do strategických míst na mapě, vytvářet crossfire na nepřátelské lodě, reagovat na situaci na mapě, přesouvat se, využívat vaší rychlosti děl, bejtit nepřátele, třeba aby vás honili, že jo, roztáhávat je trošku po mapě a využívat vlastně primárně té vaší rychlosti a pružně reagovat na vývoj hry. Říkám, zkoušel jsem hrát tu loď i na blízko na sekundárky, ale ta Citadela nemoc dobrý sekundárky vlastně ve výsledku a obecně prostě ten herní styl k té lodě by popíral tu její úžasnou rychlost a výborný děla, který jsou vlastně nejvíc užitečný, pokud se dostanete k bokům nepřátelským lodí, ať už křižníkům, tak k bitevkám. Ukážeme si právě ve videu, jak to krásně funguje. A s tím soubem na blízko byste se připravili vlastně o největší výhody té lodi. Tak, to by bylo ve zkratce asi všechno a mrkneme se na živou hru. Takže hrajeme na mapě Trap v módu Domination. Jak jsem říkal už při představení lodě, vaší hlavní prioritou je využívat výbornou pohyblivost Georgie, hledat si crossfire. A myslím si, že tato hra, kterou vám chci ukázat, byla úplně ideálním příkladem tady téhletý teorie. Jsem zase trošičku rozladěný z replayu Wargamingu, že ačkoliv nemám ve hře vůbec žádný mody a čistě nainstalovanou hru, tak se mi nedaří ani otevřít soupisku týmu, případně se v těch replayích posouvat nebo je nějak ovládat, takže děkuju ještě jednou Wargamingu za to, že za 5 let nebyl schopný vytvořit nějaký rozumný replayový systém. Využívám tady, zpátky teda ke hře, využívám toho, že mám tady u sebe Sovětský Sojuz, což je ideální, že jo, tankovací bitevka přes čumák, si stoupnout někam před cap a tankovat damage a nutit nepřátelský lodě, aby se uhlovali v učení a vybírám si tady pozici někde cca u středu, tak abych mohl vlastně střílet na lodě, které budou přijíždět k tomu C-čkovýmu capu a vytvářet nějaký crossfire. Tady jako vždycky je ideální hned z začátku hry podívat se, co má nepřátelský tým za lodě, co se blíží k tomu capu, ke kterému jste se rozhodli vlastně, u kterého jste se rozhodli bojovat a vybrat si ideální cíle. Pro Georgi jsem zjistil, že nejlepším cílem jsou nepřátelské bitevky a hlavně ty, kterým můžete se dostat na Citadelu, to znamená ideálně, že jo, japonský bitevky typu Yamato Musashi, americký bitevky, ruský bitevky, s francouzskýma je to trošku horší, u Němců taky ideál, protože i když se nedostanete na Citadelu, tak ty děla dávají velmi slušný damage i právě do boku německých bitevek. Takže mně se tady vlastně tvoří taková ideální situace, máme tady Iowu, Friedrich der Grasse, Musashi připlouvá, a je tam i Riga. Přesně to, co jsem vlastně říkal na začátku, pozicovat se tak, abyste mohli vytvářet crossfire, přesně jak jsem si v uzovkách vysnil, náš Sojuz si zajel tam za ostrůvek Zakep a tankuje tam nějaký damage a já tady z té pozice víc na středu se můžu dostat krásně na bok týhletý Ajově, která tam vyjela dost agresivně a neuvědomila si, že přesně tuhletu pozici můžu úplně krásně potrestat. Takže na 2 salvy, 63 000 damage, Ajova v podstatě bez HPček a už tam úplně dlouho nevydrží. Zůstal jsem v pozici tak, abych se mohl samozřejmě nějak inteligentně přesunout nebo zdrhnout, kdyby to tady hořelo. Nikdy se někam neštelujte úplně přes čumák. Georgia není, jak jsem říkal, úplně čumáková bitevka, právě jako třeba ty ruský bitevky nebo japonský. Další cíl
Musashi zase pěkně bokem. Jak jsem říkal na začátku, bylo celkem očekávatelné, že ty bitevky se budou přesouvat z toho středu. Tady k tomuhle kepu na této mapě je to poměrně dost předvídatelná situace. Já zůstávám tak, abych byl naúhlovaný, využívám toho ostrůvka vpravo ode mě, aby na mě nemohly bitevky z té druhé strany, to znamená Grése tam a Aleška, což není sice bitevka, ale taky má velmi slušný APčka, že jo. Tak přesně, jak jsem se říkal, teoreticky využívat té vaší rychlosti a schopnosti se pěkně přemístit tam, kam zrovna potřebujete. Mám tady na bok krásně Musashi a další dvě citadely. Musashi už si naštěstí pro něj teda uvědomila, že to, jak tam plul, že jo, mu odkryvá bok a není to úplně ideální, takže další salva už se úplně nepovedla s citadelama, ale v tuhle tu chvíli je pořád pro mě tato pozice velmi výhodná, náš Sojus tam dělá dobrou práci s tím, že vlastně nutí ty nepřátelské bitevky, aby se uhlovaly vůči němu a já tady můžu využívat ty situace a zkoušet citadely. Tohle to bylo trošku ode mě špatně zamířený. A myslím si, že tam i mohla nějaká ta citadela padnout, ale Musashi si už to trošičku hlídá víc a ten úhel není už úplně ideální. Každopádně i ty dvě citadely, co tam padly hned z té první salvy, ho vlastně zbavily dost velký porce HPček a teď už tu Musashi dorazit nebude zase takový problém. Aljaška měla tady trošičku štěstí, že dostala jenom za 11 000 a nedostal jsem se úplně na citadelu tak, jak bych chtěl, ale vidíte, že ta teorie tady toho crossfireu funguje celkem pěkně. 11 000 není vůbec špatný damage a už po pár minutách, nebo po 7 minutách, po 6-7 minutách hry už tam už jsem na nějakých 140 tisících, což si myslím, že je celkem ideální, dokonce tady i tankuju nějaký damage, snažím se pomáhat, že jo, tomu Sojuzu, který už tam sice tu svoji ideální pozici trošičku ztratil kvůli tomu, že se tam na něj vydal Udaloy. Slyšíte taky ten šílený zvuk toho spotovacího letadla. A je trošku... To mě trošičku překvapilo. A... Trošku přehnaný hlasitostně, ale OK. Tady už se mi tady trošičku samozřejmě ztrácí ideálnost té pozice, protože Grése už je na takový úrovni, že už vlastně nemůžu využívat nějakých těch úplně ideálních salv do boku, už je to tady tak roztahaný, že jsem zvolil možnost se přemístit, zase vysoká rychlost a pohyblivost Georgie je k tomu celkem ideální. To otravný letadlo, jak tam řve, mě fakt jako trochu drásá nervy. Prosím, Wargaming, udělejte s tím něco. A zvolil jsem vlastně novou pozici uprostřed kepu, tentokrát, kde zase budu moct si vybírat nějaký ideální cíle. Bohužel už teda tady nemám zrovna to, co bych potřeboval, to znamená bitevky, kterým se dá snadno prostřelit citadela, Grése, Pomern, Alaska, tam celkem chytře se kreje za ten ostrůvek, takže už to nebude asi taková hitparáda jako na začátku, každopádně pořád celkem strategická pozice v tomhle tom ohledu. Já se nemůžu soustředit ani na to komentování, jak tady řve to podělaný letadlo. OK, konečně sticha. Takže teď je to samozřejmě jenom o tom, tady už kontrolovat situaci a používat ty výborný děla na každýho, kdo udělá trošičku chybu a vyleze z nějakého ukrytu.
Naštěstí se hra vyvíjí celkově dobře, sice ten C-čkovej cap jsme ve výsledku neudrželi, ale náš Sojus tam udělal velmi, velmi slušnou práci, zastavil ten nepřátelský postup v kombinaci s tím crossfirem a až teď to tam zabalil, takže celý křídlo relativně dlouho udržený, dalo to vlastně prostor našemu týmu, aby mohl ovládnout Ačko, Bčko. A aby jsme si získali lepší pozice a hru relativně kontrolujeme. Pomrn se tady blíží k Bčkovýmu kepu, nebo blíží spíš to tam tak jako, že čekuje, Riga nevylejzá spoza ostrůvku, protože ví samozřejmě, že díla od George by dokázali velmi slušně ublížit. Na pomen bohužel jenom overpenny, ale nedá se nic dělat, já si tady celou dobu čekám, až vyjede právě ta Alaska. A teď jsem, když takhle na to zpětně koukám, měl jsem si tu salvu podržet, protože bylo celkem jasný, že tady vyjede každou chvíli. A nedaří se mi získat úplně ideální pozici, ani disperzi. A zase pěkných 15 000, i když se nedostanete na Citadelu, tak děla z Georgie prostě bolí i když se vám podaří pouze obyčejný penetrace. Vidíte tady i tu sílu vlastně, jakoby jenom ty přítomnosti těch 457 mm děl takhle uprostřed mapy, kdy se snažím samozřejmě držet nějaký úhlování a nějakou bezpečnost. Protože jak Alaška, tak Pomen, tak Gräse si moc jako netroufli se nějak přibližovat a v tuhletu chvíli náš tým už uzavírá takovou pomyslnou smyčku, že jo, kolem nepřátelských lodí, tady už je to v podstatě celkem lehko i vyhratelný. Riga se konečně teda odvážila vylézt spoza kopečku. Je tady nehraju samozřejmě úplně ideálně, vidíte, že to, co jsem zase říkal v přístavu, že pokud děláte nějaký ostřejší obrat, tak ta vaše citadela na Georgii se celkem vysoko zvedne z vody. A kdyby Riga tohleto trefila a nepřestřelila mě z nějakého nepochopitelného důvodu až do toho ostrova, tak to klidně mohly být citadely, protože ruský superkřižníky samozřejmě mají natolik nesmyslný děla, že citadelovat bitevky tady na nějakých 10 km není vůbec žádný problém. Tohle to samozřejmě bylo už velmi lehký doražení, Riga se sice schovávala hodně dlouho, ale počkal jsem si na ten obrat, který jim prostě musel dřív nebo později přijít a potrestal jsem. Aljaška, která tady tak kroužila celou dobu okolo těch kopečků, už asi zjistila, že se tomu souboji se mnou úplně nevyhne. Já jsem si počkal zase na nějaký ideálnější obrat. Bohužel, nevím, jestli mě zradila trošku disperze, nebo spíš to, že Aljaška na poslední chvíli vyhodila kormidlo na druhou stranu a stačila se té salvě relativně vyhnout. Takže tady můžu aspoň zúžitkovat trošku sekundárky, které, jak jsem říkal, nejsou úplně takový zázrak, jak to vypadá, že i když vlastně, i když je budete trefovat, tak ten kalibr je v podstatě slabý na to, nebo respektive penetrace těch heček slabá na to, aby kromě superstruktury dělala nějaký rozumný damage, ani ta šance na zapálení není vůbec žádný zázrak. Mě napadlo, že Aleška bude chtít ramovat, takže já jsem se tady zastavil o ten ostrůvek, abych sem mohl rychleji začít couvat a teď už jenom o to Aljašku dorazit. Pomohl mi tam samozřejmě i ten torpedoborec zprava, takže naštěstí nedošlo k ramu. Já jsem teda, dokud jsem měl ramovací vlajky, tak jsem je na Georgii velmi rád používal, protože pak v těch finálních fázích hry můžete skvěle využít i vaší rychlosti a těch rychlejch healů a někoho si ještě za odměnu naramovat a získat nějaký damage zdarma. Jinak v tuto chvíli je hra samozřejmě už hotová, vyhraná, 810 bodů ku 250, máme všechny kepy, nepřátelský tým je těžce v ústupu, takže teď už to bude takový spíš YOLO, takový pokus získat ještě, nebo vytřískat z té situace nějaký damage.
teď tady vidím zase zpětně z replay, že jsem zamířil moc vysoko, takže z toho asi nebude žádný zázračný damage. Je to tak, jeden overpen, jeden ricochet, bylo to moc vysoký. Takhle, ono je fajn si občas i prohlídnout replay s vaší hrou, protože a pak samozřejmě se dokážete celkem dobře poučit ze svých chyb. Jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že hra už je vlastně u konce, tak já už tady jen tak YOLO se snažím ještě z toho vytřískat nějaký rozumný damage. Bohužel mě teď tady trošku zradila zase disperze a to, že jsem trefil, myslím, dělovou věž nebo něco takového a žádný zázrak už z toho nebude, ale... Ale myslím si, že celkově tato hra byla velmi pěkný příklad toho, jak s Georgií hrát, hledat si pozice, kde můžete prostě se dostávat na boky nepřátelských bitevek a používat ty vaše výborné děla. Tady samozřejmě zase nebylo chytrý ukazovat LHC bok, může vás velmi snadno propenetrovat, dostat se vám na citadelu, ale v tuhle chvíli už to bylo jedno. Tak, hra končí. To bylo k Georgii všechno, velmi zábavná a rychlá bitevka, doporučuji, kdo máte hrát takovýhle herní styl. Tak jo, díky za sledování, mějte se a zase někdy čus.